Tím skončil Petr Lisa, statom číslo 27. Na místě druhém Milan Svoboda, statom číslo 28. No a nejúspěšnějším jezdcem do 2000 kubických centimetrů byl Petr Trnka, statom číslo 25. Takže to jsou nejúspěšnější jezdci divize 3 sportovních vozů do 2000 kubických centimetrů. Gratulujeme, děkujeme za předvedené výkony a budeme se těšit samozřejmě na příští rok.